Dobrý den. Dnes budeme ve vesmírné technice pokračovat v popisu záchranného systému prvních amerických kosmických lodí Mercury. Minule jsme skončili popisem únikového raketového motoru, umístěného na vrcholu záchranné věžičky. Na tomto místě bychom chtěli velice poděkovat těmto 89 divákům. Tito lidé se rozhodli náš kanál podpořit na platformě Hero Hero. Pokud byste naši tvorbu chtěli také podpořit, můžete využít uvedený odkaz. Je zde také funkce Super díky. Pod videem si můžete sami vybrat jednorázovou podporu a přidat i komentář. Vaše podpora nám pomůže pokračovat v tvorbě, ale určitě to není povinnost. Pokud si podporu nemůžete dovolit, nic se neděje. Budeme rádi, když nás budete sledovat i bez toho. Pod tělem únikového raketového motoru, mezi trojicí jeho výstupních trysek, byl umístěn druhý z motorů, takzvaný raketový motor odhazovací. Jednalo se o osvědčený a certifikovaný raketový motor od dnes již neexistujícího výrobce Atlantic Research Corporation. Používal se na balistických raketách středního doletu TGM-17A Thor. Za úkol měl oddělit jadernou hlavici od rakety. Délka těla motoru byla 38 cm, průměr 14 cm a jeho hmotnost 7,7 kg. Tělo raketového motoru bylo zakončeno jednou výstupní tryskou. Použitý typ tuhé pohonné látky se nám nedařilo z dobových dokumentů zjistit. Velmi pravděpodobně ale šlo o klasickou směs chloristanu amonného s polysulfidovým pojidlem. V horní části raketového motoru byl standardizovaný vojenský zapalovač model 4004. Pro zvýšení bezpečnosti a zajištění zážehu motoru byl zapalovač vybaven dvojicí nezávislých, fyzicky oddělených iniciačních okruhů s elektrickými roznětkami. Zapalovač obsahoval přibližně 7 gramů pyrotechnických peletek USF-2D. Po zážehu generoval raketový motor tah 3,8 kN po dobu 1,4 sekundy. Jak jsme již zmínili v úvodním díle vesmírné techniky věnovaném záchranným věžičkám, tak jejich úkolem bylo zachránit posádku od nulové výšky a nulové rychlosti až do okamžiku, kdy má nosná raketa dostatečnou rychlost, aby bylo možné využít další způsob záchrany. Když už nebyla záchranná věžička potřeba, tak se jako zbytečná zátěž odhazovala a let již probíhal bezpečně bez ní. V případě programu Mercury byla záchranná věžička, respektive celý systém záchrany astronauta, vyvíjen velmi univerzálně. Bylo možné jej použít při vynášení lodí Mercury na suborbitální mise raketou Redstone. Často se můžeme setkat s jejím označením MR či Redstone MRLV. Při nominálním průběhu mise se záchranná věžička oddělovala 141 sekund po startu ve výšce 69 km nad zemí. V začátcích programu Mercury se počítalo také s využitím raket Jupiter pro suborbitální pilotované lety. Oproti raketě Redstone byl Jupiter schopen dosáhnout vyšší rychlosti a vrchol letové trajektorie se nacházel až ve výšce 290 km oproti 200 km u Redstone. Nakonec se však ukázalo, že pořizovací náklady na jednu raketu Jupiter byly vyšší než cena rakety Atlas D, upravené pro vynášení kosmické lodi Mercury na oběžnou dráhu. Od použití rakety Jupiter se upustilo a zrušily se i dvě mise bez lidské posádky, chystané na červenec 1959. Záchranou věžičku s lodí Mercury však bylo možné použít i při letech na raketě Jupiter. Při nominálním letu by se zahazovala 160,5 sekundy po startu ve výšce 84 km. A celkem logicky se stejnou záchranou věžičkou
počítalo také prolety kosmických lodí Mercury na oběžnou dráhu. K těm se využívala už zmíněná nosná raketa Atlas D. Ta ve verzi prolety v rámci programu Mercury nesla označení Atlas LV-3B. V případě letu na oběžnou dráhu se záchranná věžička odhazovala 2 minuty a 32 až 33 sekund po startu. Bezchybná funkce záchranného systému výrazně zvyšovala šanci na přežití astronauta v případě havárie nosné rakety. Proto byla záchranná věžička v průběhu vývoje intenzivně testována a uskutečnilo se také několik letových testů. Samozřejmě, jako první proběhly simulace a zkoušky v aerodynamickém tunelu v Langleyho výzkumném centru NASA. Na testovací střelnici Wallops Island se zkoušely raketové motory a časem došlo i na testy celé sestavy záchranné věžičky. Zde stojí za to zmínit, že za jejím vývojem stála společnost McDonnell Aircraft Corporation, která stavila také kosmickou loď Mercury. Maxim Allen Fedget z Langley zavrhl hned v počátku testovat záchrannou věžičku s využitím nosných raket Redstone. Ty byly pro tyto úvodní letové testy zbytečně nákladné. Jedna raketa by vyšla přibližně na milion amerických dolarů. To byla v té době nezanedbatelná částka. Maxim Fedget však měl jedno ESO v rukávu. Již v roce 1958 podrobně rozpracoval s kolegou Paulem Purserem návrh rakety, tvořené svazkem již existujících taktických balistických raket, kterou plánoval využít pro první pilotované balistické lety. Návrh se nikdy neposunul od pouhého nápadu k realizaci, ale čas prapodivné rakety měl ještě přijít. V letech 1959 až 1961 se použila při 8 letech, které sloužily k otestování kabiny kosmické lodě Mercury a také jejího záchranného systému. O tom ale až příště. Děkuji vám za pozornost, kterou jste věnovali pořadu Vesmírná technika. A pokud nechcete přijít o žádný díl, můžete se přihlásit k odběru.